Ve druhém kole MOL Cupu přivítali divizní fotbalisté Viktorky Mariánské Lázně prvoligový Slovan Liberec. Rozdíl třech soutěží byl samozřejmě od první minuty patrný. Hosté šli do vedení již v 8. minutě. Viktoriánům se podařilo ještě srovnat na 1-1 nádhernou brankou, kterou vstřelil Pěček. Hosté však v zápětí opět skórovali a do poločasu šli s náskokem 3-1. V druhém poločase vstřelili liberečtí ještě dvě branky a na konečných 2-5 snížil domácí Brown. S předvedeným výkonem byl trenér Viktorky Otakar Dolej spokojený. Myslím si, že moji kluci odevzdali dobrý výkon, že jsme udělali ostudu Mariánkám a o tom to je. Nebyl žádný zraněný, nebyly nějaký červený karty, takže jsem spokojený. Herně slušný, dostali jsme 3 zbytečný góly po našich chybách, kterých je škoda, soupeř samozřejmě byl celý zápas lepší. První půli si myslím, že jsme hráli trošičku hůř, druhou půli jsme to trošku zlepšili, snažili jsme se i o kombinaci, takže tu druhou půli už to bylo lepší. Ale soupeř prostě byl někde jinde a veškerý vlastně gólový situace využil. My jsme rádi, že jsme dali 2 góly, za to jsme hodně rádi. Já si myslím, že tohle to byl svátek fotbalu pro Mariánky, že co víc jsme si mohli přát, aby přijel do lázeňského města prvoligový klub a my jsme sami chtěli, aby když se losovalo, aby vůbec za to stálo a přilákali jsme co nejvíc lidí, aby viděli, že v Mariánkách se hraje hezký fotbal. Takže tohle to si myslím, že byla odměna pro ně a jenom dobře, že přišli v takovémhle honým počtu, protože ten fotbal byl úplně jiný, ale my jsme se snažili a já si myslím, že tohle to bylo nad naše síly a udělali jsme maximum a 5-2 si myslím, že je dobrý výsledek. 1000 lidí, fotbalový zážitek jak pro diváky, tak pro ty moje kluky, který to samozřejmě, nevím, jaký to byl zážitek pro ty liberecký, že jo, ale já si myslím, že to je dobře, že tam ten kontakt s tím vrcholovým fotbalem občas jednou za čas, když se podaří, tak tam je a o tom to je. Já si myslím, že pro Mariánky to byl svátek a myslím, že byla spokojenost na všech stranách. Tak my jsme si nechtěli připustit žádnou komplikaci v podobě toho, že bychom se tu trápili, někdy to v těch pohárech je všelijaký, ale zvládli jsme ten zápas bez komplikací, domácí tam akorát jednou vyrovnali na 1-1 krásnou brankou, pak už jsme zaslouženě zvítězili, ale chtěl bych poděkovat domácím, jak klubu domácímu za perfektně připravené hřiště, tak za korektní zápas, bez nějakých zbytečných faulů, bez nějakých zákeřností, takže velmi děkujem Mariánským Lázním za to, že nás tady perfektně přivítali.